Karlínské divadlo je prostě krásné prostředí a my tam hrozně rádi zpíváme. A ta u tu arena tomu možná trošku pomohla. No. A ten čtyřstet je 20 let v podstatě stejný. Vždycky máte černý oblečení, elegantní klobouky, cylindry a černý brýle. Když už je to moc, tak už tak to přepnu někam jinam. Která ta poloha vám víc sedí? <laughs> tak samozřejmě, že ty záporné role se hrajou vždycky líp. Protože já jsem tremista, tak já vždycky na té premiéře a já trpím. Ta dáma si tam pouštěla muziku a ona každá ta píseň byla stejná, a tak to by mě fakt nebavilo. A dokonce je tam i kolonka Milenky, nebo roční příjem, to mě teda pobavilo. Ježíš, Kliky se pořád už hraje. nedělám, teda, ne? přiznám se, že jste si to už, to <laughs> už mě opustilo.